No ale vy vydáváte nejen svoje knížky, ale ještě jiných autorů, že jo? Ano, ano. A co je pro vás to kritérium, když si to vybíráte? Tak si přečtete ten rukopis a teď jako líbí, nelíbí? Nebo... Ano, já vám vůbec nemám povedat nič objektivné, je to také, že čítam, čítam, čítam a keď to na mě nějak působí, keď mám z toho nějakou emociu, tak si povím, že OK, půjdeme do toho. Ale akože ten text, ktorý sa dostane ku mne, nikdy nejde v takom znení aj vonku. Vždy sa na tom pracuje, buď autorom, alebo ja robím škrty červenou ceruskou, alebo zoberieme len príbeh a napíše to niekto úplne iný. Tých procesov je hrozne veľa. Vy vezmete niekomu príbeh a niekomu to zhráte, aj to napíše? Áno, presne tak, alebo to napíšem sama. To je taký dobrý. No. Příběh dobrý, napsala si to blbě, čili já tak... Ano, ano, ano. Ale ta autorka samozřejmě s tím souhlasí. To, nerobíme nič také, že bychom ukradli příběh. Ne, a teď jsem koukal, že jste dokonce vyrazila do Egypta nebo kam a tam jste zjišťovala nějaký příběh. Nemocný. No, ale to je také smutné, lebo to je ta knižka, která vyšla dnes akurát. Dneska? Dnes. No, tak dnes. Ale ja som vám ju nedoniesla, lebo ako som šla z Bratislavy, tak ona do Bratislavy stlačierne prichádzala. No tak dneska je obdivuhodný, že ste z Bratislavy vôbec dorazila. Áno, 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 áno. Takže to sa za deň nedá skoro stihnúť. Teda Bratislava za to nemôže, my to známe odsúť. Ja tak viem. Nejlepší v noci. No a to je knižka, kde... Ja som stretla rôzne európske ženy, Češky, Slovenky, Nemky a ešte neviem aké, ktoré si zobrali za mužov Arabov, moslimov. Aha. A ten stret tej východnej kultúry a západnej kultúry nedopadol šťastne. Nie. Jestli tí deti budú ako v pořádku. Ale oni sú šťastné, lebo zase oni majú pravidlá aj na nás. No přece vám neřeknú pravdu, třeba říkaj, ne, my sme šťastní, to je zábava. No lebo keď povedia, že nie sú šťastní, tak mi poviem pravidlo číslo 1. Ja! Je to. Ja to už vidím, jak sedí u psychoterapeuta, ten má na nej tú lampu, je půl pátý a říká, měli jsme doma 21 pravidel. A ten doktor říká, bože, vy jste měl smůlu. Ne, tak ono, je pravda, a taky některý z těch pravidel vytvořili ty děti? Nebo jste jim to vymysleli všechno vy? Ja myslím, že ani... Áno, pravidlo číslo 10 vymysleli, tuším, oni to je, že sa musí tancovať, keď sa povie pravidlo číslo 10. Prosím vás, to je do strachu vás pobejt možná, ne? Pretože za prvé, pokud sa tam dostane niekto do tej pravidla nezná, tak musí byť třeštené. Takže to ani, aby se báli si pozvať deti ako návštevu. Pretože by tam hlásili. A to, jak často vyhlašujete tie pravidla takhle během? Vždy, keď je treba. Čili chlapček při odpoledne doma, tam to lítá, jedno pravidlo za druhé. Samozrejme. To je, ale... A když si ho nepamatuju, tak se jdu podívat někam do katalogu? Ale nie, my ich tak často používáme, že oni si ty děcka pamätají, naozaj. Pravidlo číslo 5 je, že musíte dodržiavať všetky pravidlá. Lebo keď to nedodržiavate, tak to nemá význam, ale rodina vás proste nebude rešpektovať. Čiže to je pietka. Takže keď náhodou poviete pravidlo číslo 1 a nejaké dieťa urobí, že tak vtedy pravidlo číslo 5 a musí urobiť pravidlo číslo 1. Strašne dobré je to. Ale tak vy ste z toho šťastná. A vy ste taky asi hlavní tvůrce pravidel, ne? Áno. No. To je výborný nápad, jak obklíčit rodinu. No ale dámy dělají taky velkou charitu, jak jsem si všiml, takovou velmi... sociální pomoc dětem, kteří jsou nadaní na hudbu. Sie machen aber auch sehr viel karitative Hilfe für Kinder, die musikbegabt sind. Ja, auch für die, die ganz unbegabt sind. Ale i pro děti, které nemají žádné muzikální nadání, i pro ty. Ne, ale já jsem četl o těch aktivitách a i ohromnou částku, kterou na to přispěli. Ich habe eben über die Aktivitäten von euch gelesen und über den riesengroßen Betrag, den sie dazu gespendet haben. Es ist einfach schön, dass wir selber das lernen durften als Kind und das so lieben, uns über die Musik ausdrücken zu können, dass wir das gerne weitergeben, jetzt, wo wir selber etwas älter geworden sind. Je pro nás obrovským darem, že jsme se jako děti mohli hudbě věnovat a že jsme ji dostali jako hudební vzdělání a proto bychom to i rádi zprostředkovali dál. A koukal jsem, že spolupracují nějaký s chilskými dětmi? Sie arbeiten mit chilenischen Kindern zusammen, ist das so? Auch, ja. Wir haben eine Schule in einem Armenviertel in Chile, was wir unterstützen seit 12 Jahren. Už 12 let podporujeme v jedné chudinské čtvrti v Chile jednu dětskou školu, která se věnuje hudbě. No a další věc je, oni dostali dokonce vyznamenání státní, pokud je. Sie haben sogar eine staatliche Auszeichnung bekommen, ist das nicht? Nějaký vyznamenání. Ja, ja. Eine Auszeichnung haben Sie bekommen. Das Verdienstkreuz heißt es in Deutschland. Ja. Je to kříž za zásluhy. No. A to je za tu sociální péči nebo za tu charitativní péči? Das ist für die karitative Pflege. Für die... Ja. Genau, weil wir seit 22 Jahren uns um Projekte kümmern und 4 eigene Projekte haben. Große. Máme 4 vlastní projekty a jinak se staráme o tu sociální práci už 22 let. 22 let. No, to je... Šampaně und Sozialprojekte. Šampaňské a sociální projekty. Ja, šampaňské. No ale tak o to větší obdiv vůči vám, dámy. Aber umso mehr Hochachtung gegenüber Ihnen, meine Damen.
Angelika Bachmann, Erich Siegfried.